Čauky, než jen tady, já jsem Michal Zdrát. Jsem tentokrát vás vítám u mého dalšího videa. Tady tenhle video bude takový neobvyklý, protože by jsem vás chtěl pozvat na můj oficiálně první livestream, který se bude konat v sobotu, zítra ve 20 hodin. Určitě tam přijďte, budeme kecat, budeme, vole, hrát Minecraft, vole, budeme dělat úplný blbosti. Stream se může pohybovat, nebo dílka streamu může být okolo hodiny a půl a bude to určitě super. Takže já doufám, že přijdete, doufám, že vás přijde co nejvíc, určitě to sdílíte třeba nějakým kamarádům a bude to nehorázně super. Já se na vás teda budu těšit a my se vlastně uvidíme teda na streamu, takže zatím čau.